Tak já zdravím tě, zdravím dalšího dílu našeho Let's Play z Citrony, tentokrát u dílu druhého, což je super, protože já jsem ani nevěděl, jestli bude druhý díl, ale na prvního dílu byl úplně úžasný ohlas, takže se rychle zopakujeme, kde se vlastně nacházíme. Jsme v magické zemi za záchodem, v Citrony, kam se dostane jenom to nejohebnější ovoce, citrony a banány. Já jsem Citron a když na to dojde, ukážu vám i banán. Dobrá, tady pustíme se do toho. Takže k prvnímu dílu jste mi psali, že bych měl prozkoumat ten hrad a popřípadě se v něm zabydlet. Víte, já si myslím, že to nebude úplně jednoduché. Mimochodem jsem na serveru, děkuju Game Teamu za poskytnutí serveru a za sestavení a všechno možné. Je to daleko lepší, protože mi to ušetří další snímky za sekundu, což je super. O, tady je ropa. Naječku, zámečná ropa. No jo, to se pan hrabě má. Levitující had. Počkat, ne, on je jenom tak velký, já myslím, že je někde blízko u mě ve vzduchu. Dobrý, anakonda, proč ne? Ale mrkneme se teda dovnitř, já si myslím, že to vůbec nebude jen tak. A taky, že mám pravdu, no to asi nebude jen tak, jenomže my jsme vyčúraný. My nejsme jen tak někdo. Citron totiž je mistr čóra, mistr čórka, tamhle je bedna, tamhle. A kde pak je ta ještě bedna, tady musí být někde u nějaká u stěny určitě. Jo, a počkat. Tady se můžeme najíst, dobře. Oh, brewing stand. Dobře, tak to je úplně jasný. Dej to sem, takhle. Počkej, musíme vyházet nepotřebné věci. Kost nepotřebujeme, tohle nepotřebuju, co ještě nepotřebuju, tohle nepotřebuju, co ještě tohle nepotřebuju, tak teď to jako oběhneme. Tak a mistr Čorka pokračuje. Jídlo, super. Tak vypadá to, že jsme zásobený na začátku. Healing potion, tak proč ne, že ano. Ještě něco, jablíčka, dá se z toho něco udělat z jablíček, nějaká sazenice třeba. No kupa jídla, to je hezký, tady nějaký sérum, nebo co to je, asi drogy. Vypadá to, že ne, jak se asi nedá udělat žádná jabloň, tak to snad ani brát nebudeme. Melony ty vezmeme, to budeme pěstovat, dobře, posuneme se k další čestce. Vidíte, já nejsem úplně blbý, úplně ne, jenom trošičku. Dobře, o, tady je položená ryba, to snad ani nechci, ale vím, jak se tyhle ty stolky dělají, ty jsou cool, bacha, bacha, slon. O, zlaté jabko, ale je tam had. Střeží ho krvelačný had, tam bychom neměli lézt, ale počkat, další čestka. Oh, novida, jde nám to pěkně, na to, že jsme teďka začali. Jo, počkat, ale já tady mám tyhle ty magické kalhoty od prvního dílu, no, teďka otázka, které jsou lepší. Já si tady dám asi spíš ten protection, protože čekám, že to bude asi lepší, ale čertví, počkat, kolik máme teďka? Máme tam 4,5 a když se nasadím tohle, jak bude mi ten 4, ne? Jo, takže tohle je lepší, máme 4,5 a když si k tomu dám tohle. No máme víc, no ale zastane ten plan. Protection unbreaking, dobře, dáme si železný, bude nám to určitě služit víc, tohle to si asi sundáme, to tady necháme, jakože to ukradli zombíci, to bude úplně úžasný, ať se pan Kastelán nezlobí. Dobře, ještě bych mohla, možná vykradl tamhle to, ono to nevypadá, že by tady jako byly nějaký spawnery, ale já nechci, aby tam něco vyskočilo. Protože tohle není jenom tak. O, revolver! Počkat, musíme tady něco nechat, necháme tady jahody a necháme tady tuhle knížku, anebo ne, tu si možná vezmeme, co tady necháme, pírka tady necháme, meče bychom tady mohli nechat, tak pírka si vezmeme přece jenom, dobře, fire protection, projectile protection, dobře, ironový meč, no to mám lepší, no tak asi ne, fire protection, já myslím, že nám to asi stačí, ne, co, já myslím, že by to mohlo, počkat, jak si vezmeme tady tohle, místo tohle, a tohle to tady možná necháme, dobře, ten revolver je nabitý, není, teda ne, pardon, jsem to řekl. Špatně. Srdíčka, viděli jste to? Halo, pane! Pane, budeme přáteli? O, tak prej nebudeme přáteli, asi ne, co? Asi to nevíde. Nebo počkat, jde nám nejdou. Pane anorektik, ne, už jde. Takhle, tak a může, to jsem to s váma pěkně vypekl, že ano, no, tak je to takové tematické, že? Dobře. Tak já si myslím, že už jsme to okradli úplně úžasně, nebo tady ještě byla nějaká čestka? To jako docela dobrý, ne, takhle na začátek si to načalo hřuť, proč ne, že jo? O, tady, už to vidím. Dobře, ale chtěl by to nějaký bagl, není tady nějaký bagl? Back. O, plastic back. Počkat, já si to nechtěl givnout. Dobře, tak když už jsem si to givnul, tak to vyzkoušíme, počkat. O, to je úžasné, počkat, to zkusím. Dáme si do toho takhle nástroje, jo? Revolver si do toho dáme, dáme si do toho, no, nechci tam dávat úplně to nejcennější, ale dobře. Dáme tam tyhle ty věci. Oh, to je cool. Hele, on se ani netrefí. Ožralý skelet, sakra. Ožralý skelet, to na ní nemá játra, může být ožralý. No to je jedno. Dobře, tak si schovám jednu tašku, mě to problém nedělá. Sice pardon, já jsem to givnul, to si potom musím nějak přenastavit. No já si na to pak přijdu, já si nejsem jistý úplně, jak se tohle to ovládá, tenhle mod. Já většinou používal ten crafting guide radši. Dobře, vezmeme tohle. Tohle to určitě taky vezmeme, protože z toho se bude dát určitě něco craftit, že ano. A počkat, je tady něco. Tak, ještě tady je nějaká taška, tohle jsou taky taštičky a to já nechci. Ještě něco? Ještě něco. Dobře, jak už jsem to teda vzal a ještě něco vykrademe? Nebo ne? Jsou melouny nechceme. O, stejky, no to bych rád stejka, ale ne, nebudu si ho krást pro sebe, přece nechám ho vám všem, vy všichni koukáte jeho videa, kdo ne?
Přichází o mnohé, ale nevadí, já budu uchylný i za něj. Nebojte se, dneska to vážně rozjedeme na plný kecky. Zpívat a tancovat, prošoupem, špr. Špeluňky, jo, speluňky, to byla taková hra polská, aspoň myslím, že to bylo polský, já nevím, to už je doba, co jsem to hrál. Nicméně, pokud se vydáme nějakým směrem, v tom zámku bydlet nechci, no to má sice kupu pater, takže by se dalo dost dobře vylutovat, ale jako nevím, jak velký damage by dávali ty kostlivci, co tam jsou, nicméně věřím tomu, že až bych tam bylo víc, už bych tam bylo, protože myslím nějakých 16 bloků, když jste od spawneru, nevím, jak to je teda v této verzi, ale vím, že to tak minimálně nějakou dobu bylo, tak už začnu spawnovat, to znamená, že kdybych byl v jednom patře, jak se spawnou nade mnou i pode mnou, a pak by bylo dost těžké se dostat ven, tak na nejvíc oknem, jo, ale někdo taky psal, že to možná je ten blázněc Outlastu, je to možná Lepštros? A je to. Dobře, jak jo, vykopáme tohle? Je tam něco? Něco důležitého? Jo, vůbec nic, jak kreativní. Dobře, dobře, nevadí, ale o, jahody a tam je nějaký krokodil, varanko mocký, no jo, je to jasný. Počkat, tohle to by měl být takový ten strom, no to určitě citron, jsi chytrej, ale ne, ten, kaučukovník, myslím, sice tady já nemám to, nemám tady, počkat, tady by měl fungovat dekapitátor teďka, takže schválně to citron vyzkouší. A uvidíme, já bych si mohl udělat takovouhle speciální sekirku, až to dělat nebudu. Ježmarja, už jsem ji udělal, já jsem chtěl vzít zpátky ten materiál, tak to nevadí, dělejte, já jsem to chtěl udělat. Dobře, a ano, je to kaučukovník, je to nějaký divný kaučukovník, počkat, ale no tak, no proto, panečku, takhle funguje trikapitátor, jo, už to tady je. Dobře, dáme bacha na tohle varana a zkusíme pokácet další strom, hele, drž se dál, jo, ty ještě ráku, drž se dál, tak počkáme, až to spadne. Že pravděpodobně to, server tam musel asi zpracovat, či co, oj, běž pryč, na tvůj vocas není nikdo zvědavej, stejně ho máš menší, hoho, to jsem tě dostal, ale tohle se varanům neříká, ono je to docela blbý, protože oni se nemůžou ani bránit, že ano, když nemluvěj, je to blbý vůči nim, ale tak co, jediný ochránce zvířat bych tady mohl být, já, protože tady nikdo jiný není, ale můžeme se sem někdy někoho pozvat, to by v podstatě nebyl problém, jinak, taky docela dost vás si psalo o verzi tohoto peku, že bych vám to třeba někam hodil na stažení, nebo tak, po nějaké té epizodě, když třeba ještě o to budete mít zájem, není to problém, teďka už to je zařízení daleko líp než CK Craftem a všechno kupodivu funguje, takže super, kde ví, čím to je, nevadí, ale tady hodně hrobečku, které jdou ještě vykrást, takže mě to problém nedělá, dobře, kopity, kop. Aha, a nic nám to nedalo, tak kdo ví, jak to funguje. Dobře, tady není čestka, to už bych se mohl naučit. Paní prsatá, Ježíši Maria, panečku. Dobře, to možná bych si tady mohl vzít tyhle ty knihovny, nebo to nemáme kam narvat. Vejde se ještě něco na naší taštičky, na naší sexy Kaufland taštičky, ne, nevejde se k nám už vůbec nic. Ježíš Mária, citrone, no nevadí, musíme vykrást ještě minimálně kovárnu. Panečku vás je? Pane, vy máte pěkný oblek, pojďte si popovídat, jdeme si zaobchodovat. Počkat, knížky, počkejte tady, jo, chviličku, počkejte tady, já si tady sním stejky. No nesním asi všechny, ale nevadí, jak sním aspoň tohle, počkat, tak já si tady ten bumerang odhodím na chvilku. Tak, a počkejte tam, pane, jo, neutíkejte mi daleko. Neutíkejte mi daleko a rozhodně se neotáčejte, rozhodně se nekoukejte do okna, doufám, že tohle není váš dům. Vezmeme si svůj, no ještě ne, ale počkat, trade, da, kde to je, kde jsou knížečky, o, dole hnedka, super, tak a máme jenom jeden emerald, no nevadí, ale pořád lepší než nic, tak zbytek máte, tady to je zdarma, pane, tak a já bych potřeboval ještě něco vyhodit a sakra. To je takový problém, ne, tak musíme prostě předělat našeho standu na vlnu, nedá se nic dělat, tak a je to, ach, musíme to nějak vyřešit, o, počkat, teď ho napadl vlastně nový obchod, že? Aha, tak prej ne, dobře, o, paní, vy jste si přišla popovídat, o, jo, do očí se mi dívej, jasně, tak co pak prodáváte, ne, to, co se mi nelíbí, o, pane, o, vy taky nic nepraváte, čízlo, tak čízlo nemám, nevadí, a co, o, ty jsi nějaký vysoký, panečku, co pak prodáváš? Počkat, ale toho mám jenom 3, promiň kámo, to nemám, já mám jenom, takový liney by si z toho udělal, mě to jasné, silikon nechci, děkuju, nejsem Pamela Andersona, když, no nevadí, a tady to taky ne, co pak ty prodáváš, a taky ne, co prodáváš ty, a neprodáváš nic, máš meč, jasně, jeden na zádech a druhý v ruce, no to bude asi nějaká stráž, dobře, mám dojem, že ty od téhle té vesničky se budeme držet asi dál, protože je tady spousta lidí a je tady spousta hrobů a to se mi vůbec nelíbí, že když to jde ruku v ruce, mám dojem, že se to nějak obuguje asi se serverem, protože je divné, no vidíte to, sebevraždy, tyjo, lidi tady, víte co, kaktus, przněj tady kaktusy, no tady rozhodně nebudeme bydlet. Usídlíme se radši někde úplně jinde, ale začíná nějaký smíšený les, panečku, to by mohlo být takový nerasistický, to by mohlo být v pohodě se tam usídlit. Nevadí, tamhle je ropa, panečku, tak tam by to mohlo být dobrý, tam by to mohlo být bohatý.
Dobře, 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 ale jsou krávy, to je taky super, ale já bych potřeboval najít nějaký ten úkryt, protože my jsme ho chtěli najít už v prvním díle a víte co, já nejsem spokojený s tím hradem, já chci ještě větší hrad, já nevím co chci, já si chci najít nějaké pěkné místečko, kde si postavím stán a kde budu spát a potom na mě přijde, já nevím, Méďa Béďa, já nevím, kdo by na mě mohl přijít, když si postavím stan. Nebo, ne, počkat, co to bylo za horor, jak tam přepadli ten stán a pak tu ženskou v tom spacáku pověsili na oheň? Napište mi to. Dobře. O, tady je hodně surovin. Super, takže bychom se utábořili tady, tady je světlo. No, co pak jde tamhle vzadu? Nějaký vodotrysk? Fontána? Viva Las Vegas? Ukažte mi, co to tam máte, paní. Co to máte v kapsáři? Ne, to je ropa. Aha. Dobře, no je taky super, že tady je láva, protože z lávy se dá, myslím, čerpat energie jakýmsi způsobem, záhadným, který si ještě nastuduji. Nicméně, o, počkat, co je to tamhle? O, my jsme asi něco našli. My jsme asi něco našli, nějaký plot. Plot vášně. Ne, co to je? Hroby. O, hodně hrobů. Citron bude bylet na hřbitově. Počkat, když vykopu tohle, taky mi to nic nedá. Počkat, kdo je se mnou na serveru? Ale jo, teď už mi to dalo věcičky. Teď už mi to dalo docela hodně věcí. Tak sakra, počkat, ne, bacha. Jo, takhle, já jsem to vykopal, nebo zmáčknul jakože ten hráč, no teď tady nikdo není. Straší tady hřbitov. Pro boha. Dobře, tak si sem dáme pec. Tak, aby jsme mohli něco péct. Vidíte, já jsem správný rapper, Jarda instalatér. Takhle. Tak, teď si to jdeme pobrat. Ne, nejdeme si to pobrat, ale vyrobíme si čestku. Tak. A do čestky. A sakra, ne, pryč, pryč. Ježiši, jdou na nás, pro boha, tady straší. Ne, pryč sekáči. Ne, pryč. A ty taky pryč. Anorektiky nemám rád. Ne, ale anorektičky mi nevadí. To je v pohodě, jenomže ty máš moc malé vnady. Zemři. Oh, okej, okay. Ježmara, duch, pro boha. Tady se nebudu zdržovat ani minutu. Nebo radši jo? Možná to osvětlíme a budeme tady. Přeci jenom, tady se můžeme krýt. Ale pro boha. Už si nás všimli? Ne, nevšimli, jo, planý poplach. Dobře, tak jo, takže čestku si dáme semhle. Jo, na to jako nám málem dali nakládačku, no, kdybych se nebránil, tak by mě asi zabili. To jsem je urazil, panečku, teď jsem jim to nandal. Dobře, schováme se tam naši igelitku, tu nesmějí dostat. Braming stand, ten si tady můžeme, nebo ať se to říká, jakkoliv, ten si můžeme položit sem. Tak a naházíme tam veškerý bordel, který v současné době nepotřebujeme, můžeme si ho popřípadě vyzvednout. Takhle ten healing potion bych si tady možná mohl nějakým způsobem zachovat. Takhle a tohle mi asi taky dej a tohle mi taky můžeš nějak dát. Co ještě? Pečená myšička, ne, syrovou nechci, radši melouny, ne, dáme si tohle z toho, ale je to, super. Tak jdeme pobrat tohle a vypadá to, že citron se bude přiživovat na mrtvolách, což není zase tak hrozné, že ano, to je docela dobrá práce, že ano, proč vlastně ne. No a máme krásnou sekirku, dobře, ale mám dojem, že to chce další čestku, hlavně na ně musíme dát bacha. Že citron není nesmrtelný, vy jste si to možná mysleli, já jsem si to možná taky myslel, ale Minecraft mě brzy vyvedl z mého omylu, takže ne, citron není nesmrtelný, ku podivu, ale klidně můžete vymyslet nějaké náboženství, kde budete hlásat pravý opak, protože to se v náboženstvích dělá, že se hlásá opak reality, ale neřeknu v jakých náboženstvích, protože to nikdo neví a je to taková tajinka pro každého z vás. Dobrá, tak jo. Ježiši, hnedka na začátek urazíme co nejvíc lidí, že jo, proč ne? Citrone. Dobře, ještě by to chtělo asi čestku, nebo že bychom si tady začali nějak zařizovat dům trošku. Chtělo by to hlíno, bychom si mohli zasadit nějaký. Já bych tady moc rád vyzabíjal všechno, co tady je, jenomže já se toho docela bojím, takže asi bych to neměl tak úplně dělat. Zemři! Dobře, natáhneme si meč. Aňa, takhle hezky, teď to schytal, panečku, teď to schytal, to chce plastiku, dobře? Taky zemři. No už sem plave další, pro boha, kujon jeden. Očkej, ale já už teďka mám lučisko, lučina, to nejzdravější z přírody, zemři, no tak, to si ze mě, já ti tady hodím bumerang, chytej, no krása, a ještě se to vrátí, úžasný, já jsem spokojený, ty jsi viděl můj bumerang, chceš ho vidět znovu, ne, neplave ke mně, no tak nic, ale ty sekáči vzadu, ty mě znervozňují, má na zádech jakési, a nevím, co to sakra je, to určitě to ukradli ze Skyrimu, tady se krade na každém kroku. Dobře, nevadí, ale já vím, co udělám. Já si tady totiž ze standy, jo, dva kousky z toho jsou standa, samozřejmě. A kdo ví, jestli ty vrchní dva nebo ty spodní dva? No, to je mě zajímalo, jak to Minecraft počítá. A pozor, už na nás jde další standa. Už si jde pro můj bumerang. Pojď sem a dostaneš. Tady to bude šumět. Počkej, tak, a seš mrtvý. Ježišmarja, hlava! Pro boha!
Co se to tady děje? Tady odskakujou hlavy. Tyjo, že by až takhle byla moje muzika populární, jakáže muzika? No vidíte to, já jsem ještě ani nezaspíval, už jsem populární. Už tady po mně faninky házejí hlavy. Dobře, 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 já si myslím, že se napijeme, abychom vyzkoušeli, jak to healuje. Hezky, doplnat to healuje, krása, krása, krása. Tady se napapkáme, napapkáme se a jdeme spát, protože tohle není jenom tak. Tady normálně straší, tady normálně straší. Počkat, co to bylo? Proč to se mnou poskakuje? Ale no tak. Ale no tak, přes pinoc. Prosím moc. No tak. No to asi fakt počítá, že tyhle ty hroby jsou hráči, nebo já vážně nevím. Ale naprosto mě je jasný, že tohle to je prostě tou kompatibilitou se serverem, že to není prostě normální. Nevadí, já si tady nám set, ne ser, set home, protože to je daleko důležitější, než to, aby jsme tady přespali. A teď začneme pomalu, ale jistě rozebírat tyhle ty hroby, protože citron to je pořádný machožrou. Tak, tohle to je na prd. Dobře, co tohle, to ne, nechci urazit toho neboštíka, jo, ale no, já už jsem asi potkal, to jsme se asi před chvilkou rafli trošičku a žádný sekáč po mně nejde, to je dobře, to je dobře, to je dobře, další kostičky, jsem snad vlčák, pro boha, nejsem vlčák, jako mořský vlk citron, dobře, dejte mi toto, tak, to už bylo něco víc, ne, nebylo, to se mi jenom zdálo, se zdálo o tom, že budu bohatý, a teď jsme dostali dřevěný meč, panečku, to už je úlovek hodný chlapa. Jej, o sakra, už jsou tady další. Naštěstí s tělo toho výbavu je to docela v pohodě. Jsem rád, že jsme si udělali tenhle meč hnedka na začátku, potom si možná uděláme ještě nějaký kopí nebo něco, možná oštěp, že bychom si mohli udělat. Budeme lovit mamuty a bude to úplně kouzelné. Tak jo, tady po nás jde nějaký malý zombie, ale to nevadí, my mlátíme i děti, protože tady je legální a prosto všechno. Jelikož tady tam velí kdo? Citron! Ne, Bůh, ne, citron, ne, Bůh, já nevím, vyberte si, cokoliv, rozkopem to mečem, protože tady tomu velím já a je to. Já nevím, jestli jste si vybrali, ale já už jsem si vybral. Velím tomu prostě já. Ježiši. Dobře, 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 citrone. Je, už jde další. Pro boha, že vás to baví, kluci, dejte mi pokoj, já už chci ráno. Ach jo. Dobře, jak to teda vrátíme zpátky, protože nechceme tady mít zbytečný džoury navíc. Ale možná bychom tady mohli začít něco pěstovat. Asi jo, asi bychom mohli. Ještě zpeme tohle vykopeme. Je tam něco? Zase jen dřevěný meč. Je. No dobře, no tak s tím budeme asi topit. Máme tady něco na vypálení? Nemáme. Nemáme tady nic, ale máme tady cihly, aspoň že něco. Dobře, co se dá dělat s tímhletím? Ne, počkat, co se dá dělat s tímhle? To mě zajímá, torčky se z toho dají dělat, to je super. Aha, dá se to přepálit na gumu, co se dá dělat z gumy? Pásy a injekční stříkačky, takže bychom to ukončili takhle rychle, že by moje kariéra skončila stejně, jako skončila kariéra většiny popových hvězd. Docela dobrý nápad hnedka na začátek epizody. Dobře, no na začátek už jsme asi v půlce, ale to se neříká. Tak hezky to všechno spálíme. Ježišmarja, vy mě znervozňujete. Já bych si potřeboval skočit pro dřevo. Že vy mě znervozňujete všichni mě znervozňujete. Vy ne, vy jste hodný. Dobře, tamhle co hoří. A snad nám od toho nechytne lesík, to bych nerad, ale vy mě fakt čtvete. Dobře, já to tady přeplavu. Tak a už si mě všiml, anorektik, už si mě všiml, nebo možná ne, ale teď už asi tuší, že existuju. Ježišmarja, další sekáček, pro boha. Nevadí, už je po něm, to bylo rychlé, a teď ještě ty, anorektiku. Tak ježišmarja, další, pro boha, no to by to sekne. Ho, jaký tvoj smysl. Dobře, ty taky zemřeš, zemři, no tak, nedělej drahoty, pro boha. Ani Ivetka takový drahoty nedělala. A bacha, už jdou po nás zezadu. A už je jich moc, ne. Zase nesmíme, ne tak hopem, nesmíme to uspěchat. Teprve jedno rande už po mně jdou. Ne. Tak já nevím. Proba, schováme se tady. Vypijeme healing potion, protože po nás jde hlava. Panečku, hlava ne hlava, už je mrtvá. Ježiš, tady proti sobě bojou, nože je to baví. A počkat. Já tam hodím boomerang. Hop, no to se mi povedlo, ještě jedno, hop, dobrý. Tak ještě, ne, počkat, vraťte mi můj boomerang! Zemřete všichni zemřete, i ty taky, všichni zemřete, jsem i proti mimozemšťanům, nedělá mi to problém. Ne, tohle je až moc akční, ale mám svůj boomerang, já jsem spokojený, jenomže já jsem chytrý, já si je oběhnu, hoho, to nikoho nenapadlo, jistě. Dobře, no a vypadá to, že ani nevědí, kam jsem zmizel. Kde je citron, že by byl za tím průhledným plotem? Já se ani nekouknu, a je to. Dobře, prosím tě, hele, dej mi pokoj s těma svýma šípkama, nebo já nevím, co to po mně střílíš. Tak a někdo po mně jde zezadu. No jo, jen pojď na břeh, pojď za mnou, no, pojď si to se mnou říkat. Hej, co jsi to řekl o mý matce, pojď sem. Zemři, ne, někdo po mně jde. Ale no tak pojď na břeh. Jo, i když ty máš čepici vlastně. Hohoho, já umím Minecraft, nemyslíš si, že ne. Dobře, tohle to musím chytnout.
Tak, už si přišel za mnou. Ježiši, ty seš línej kostlivec. Proboha, vraťte mi můj bumerang, já si to s váma vyřídím, chlapi. Tak, správně, já jsem doufal, že trefím oba, ale bohužel se mi to nepovedlo. Hlavně mi vraťte můj bumerang. Takhle. Super, a vraťte mi ho, super, a ještě to schytáš ty. Úžasné, už mám nějaký šípy určitě, ne? Typuju, že ano. Mám jich hodně v sobě, krása. Dobře, jsem rád, že jsme to tady trošku vymlátili, oni by asi neschořili díky těm stromům, ale tam vypadá, že je nějaký vnitřek, který by se dal pravděpodobně proskoumat. Vím, že my už natáčíme docela dost minut, ale nebojte se, ještě to proskoumáme, protože o tuhle epizodu byl veliký zájem, takže doufám, že tam nazbíráme aspoň 1000 lajků. Protože to je takový nadprůměrný zájem na našem kanále. Počkat, a chtěl by to stavět si nějaký dům. Napište mi dolů, jestli mám bydlet na hřbitově. Já si myslím, že by to mohlo být docela dobré, kdybychom si tady takhle postavili v tom sněžném lese nějakou chatrč nebo něco. Ještě to pamatá proskoumat. Mluvám se, že to bylo takové bojové, ale museli jsme to tady prostě vydobít. Museli jsme být správný Skyrim hráč, nebo já nevím, jak to pojmenovat, prostě jsme byli správný Saruman, co to tady vymlátil do posledního kostlivce. Když nevím, jestli tohle Saruman někdy dělal, ale vy jste s ním snad někdy mluvili, já taky ne. No, to já neberu vám to, jo, jestli jste náhodou třeba Bilbo Pitlík, počkat, mluvil Bilbo Pitlík někdy se Sarumanem. To je otázka. Mluvil s ním někdy? Možná v Hobbitovi, ale to ještě nevím, protože jsem ještě toho posledního... Oh, pan Sekáč, a už není. Počkat, už jsem celý, že mě zabije. No, tyhle ty hrobečky blbě se skrz mě chodí, ale to se nedivím. Kdybych šel okolo takového hrobu, tak hádejte, o kterou z těch tyček bych si asi nabil a co bych si o ní asi nabil. Já jsem holčíkula. Dobře. Tak, teď si to... O, vážně je tady místnost. No to uhasíme rovnou, protože já moc dobře vím, jak jsem šikovný akrobat. Počkat. O, mravenec. Jo, je to mravenec. Trfil jsem se, já jsem dobrý biolog. I když rovnou na to... Počkat. Darkness is coming, jo, takhle. Jsem se líbil, že to za mnou zavřelo, že to je nějaká past. Vypadá to, že ne. Počkat. To vede dolů. Dobře. Tak tam se teda půjdeme podívat příště. Pravděpodobně, pokud já budu chtít, což očekávám, že asi budete, protože to bude nějaký, možná bych se šel kousek podívat, ale ne, teďka nepůjdeme, necháme to fakt na příště, protože příští díl bude zase určitě minimálně takhle dlouhý, tebe zabijeme, protože samozřejmě tě nemáme rádi, samozřejmě kvůli těm kostem, že ano, nevím, jestli se tomu dá říkat rasismus, přeci jenom mě je jedno, jestli jsi Evropan nebo Aziat nebo co sakra si, prostě si mrtvý a je to vyřešené, i když mu je to už asi teďka jedno, ne, to bylo vůči němu fakticky ošklivý, on nemůže za to, že je mrtvej, za to můžu já. Ježiši. Dobře, tak jo, hele, tak teďka to ale musíme nějako tady vykoumat. Že jsme si udělali asi lopatu a trošku to tady skopeme. Možná si uděláme nějakou tu speciální lopatu, když na to máme tady matroš. Ubalíme matroš a všechno bude hotovo za chvilku, nebojte se. Takhle, trošku to tady skopeme a možná bychom si z toho mohli udělat sandstone? Takže jsme nějaký speciální materiál. Já vím, že byste mi mohli něco poradit, určitě poraďte, ale počkat, tohle budou zase jen kosti, co? Ne, ani se proto... Jo, počkat. A jo, jsou to jen kosti a maso zase. Ach jo. No je mi jasný. Počkat, už zase noc? To se mi děláš legraci, já to musím i to svítit. Musím to tady i to svítit, aby se nám tady nic nespawnovalo. A už to pomalu končíme. Tak jo, takže mi tady dolů můžete napsat, pokud chcete, z čeho mám postavit dům, co je tady okolo dostupné. Jak vidíte, je tady dostupné třeba... O, kosti, těch to je opravdu hodně, ale nevím, jestli tady dělat nějaký kostěný blok, to se ještě můžeme podívat. Hele, motýl. Ne, ty jsi zombík, jako neberu ti, kdybys chtěl být motýl, ale nebyl bys hezký motýl, kámo, hej, ne, nebyl. Dobře, nevadí, počkat, tady to ještě osvítím a už mám zde další sekáček, proboha, další motýlek, hehehe, už není. No nevadí, já už jsem úplně jako gogo, zabil jsem nevinné zvířátko, ne, dělám se srandu. Dobře, já už po nás zase jde, už jste, a on tak, ne, zase, on je to ten samej, že jo, zemři. Tak počkat, něco z ní padlo, dej mi to, nějaký speciální zbraně, jo, vyplaveme nahoru. Tak asi uděláme nějakou chatrč dřevěnou možná. Možná jo, a možná by se dala postavit přímo jakože. A zase ta hlava blbá. No, což podle mě autopce. Možná bychom to mohli udělat tak, že bychom tady postavili jednu dřevěnou zeď, tady bychom postavili druhou a tohle bychom mohli mít jako takový výhled ven okolo, rovnou bychom tu zeď takhle využili. No, to je mohlo být docela super. Nicméně, tuhle epizodu už tápem malou končíme, takže v každém případě vám velice děkuji za to, že jste se koukli tady tu epizodu. Že vám se líbila, pokud se vám líbila, nezapomeňte dát palec nahoru, nezapomeňte video sdílet, nezapomeňte ho komentovat. No prostě, nezapomeňte mi napsat ty věci, které jsem po vás žádal, pokud nechcete, tak to tam psát samozřejmě nemusíte. No a tohle asi taky přidal nějaký mod, že to takhle pěkně končí nahoře. To si pamatuju, tak to nikdy nebylo takhle zarovnaný. Nebo si to pamatuju blbě. I to je možnost. Tak jo, takže velice děkuji za tenhle takový na tu epizodu. Fakt se líbilo. Pokud se líbilo, nezapomeňte dát palec nahoru. V každém případě, pokud se vám tak úplně nelíbilo, no tak můžete dát ten otočený palec dolů, ale tak víte co, pokud se vám to fakticky nelíbilo, můžete ten palec dolů otočit klidně víckrát. Co se dá dělat? Ale víte, jak to je. Jedno je málo, 10 korun, 5 to ztratil celou, takže díky moc, dobrou noc a čau. We'll be right back.
Dobrý ohlas, o, tam je nějaký ohnivý vlkodlak, proboha, to by asi Firefox, už tady bojuje s Googlem Chrome, o, Google Chrome, utíká, Firefox stojí a slintá, Google. Google se schovává za kaktusem, asi tím chce vyjádřit, co dělal s matkou pana Firefoxe, no to je vlastně úplně jedno.